Ahoj, tady Ili a hrajeme Shadowlands. Vstoupili jsme do bastionu, abychom se zde setkali s místními obyvateli a zjistili víc o tom, co se stalo našim kamarádům z Azerotu. Kleja. Jako, svým způsobem. Co to tam v dálce? Dungeon, předpokládám. Kleja, nazdar. Deep breaths. Our purpose is to serve. Whatever the challenge, we shall rise. No, no, Kleja má takovou radost, bohužel. You are like no soul I have to věřím, no, nevypadám zrovna nejlépe. No matter. You are to become one of the Kyrian. It is our sacred charge to bring mortal souls before the arbiter for judgment. It has been an age since we last welcomed a new arrival. The greeter will tell you more as soon as we awaken it. Ah, greeter. Jistě, jistě. Allow me to help. No jo, furíci všude. Někdo zapomněl zapnout, bych řekl. Hello. The drought holds strong. We must find a solution. Nemis. Sika, can we spare any anima for the greeter? Yes, take my barrel. Centurions will share. Mhm. No, už tady musím něco dělat. Jo. Tohle vypadá anima. Hold tight now. No anima must fall. No, jo, já vím. Tak jo. Trošku si tady nacucnu. Tak, děkuji. My anima for Bastion. Co ti chybí, kamaráde? Tak jo, mám to. Jej, hop. Dobrý den. Anima reserves now nominal. Initializing. How may I assist you? It was my pleasure. Nejsem mrtvý. System Entity Realm or Form of Existence, to je hezký. Z Azerotu. I exist to greetings, denizen of Azeroth. We have prepared a number of activities to help you acclimate to your new existence. Společenské hry, to znám. Please visit each station to learn more. Taky jsem mohli dát ceduly. I must prepare my station. I will meet you there. No, stačilo jsem dát ceduly a není potřeba. Nebo mohli, já nevím, solární panely nebo něco, mají tady tolik světla, nepotřebuje animu. Tak jo, podíváme se sem. Northwest Station. Bude divadlo? Přesuneme dopředu. Welcome, new aspirants, to the first step in your journey through Bastion. While you venture among us, we will teach you the virtues of purity, courage, humility, wisdom, and loyalty. Ano. You will cleanse yourself of your mortal flaws and ascend to a higher state of being. Capable of performing our most sacred and difficult task. We have much to teach you, but have no fear.
Your journey is your own, and you may walk the path at your own pace. Ano. Hezké, hezké. No jo, no. Aspoň, že ty lidé ještě fungujou, no. Kdy ani mají pořád co dělat. Ježiš. Bojím. Jo. Tak jo. Passing through the veil can be traumatic. Allow us to cleanse the pain of that ordeal. Dobrý, no. What is that? It looks like a Kyrian, but it is twisted. How strange. Carry on with your learning. I will meet you near the greeter. Tak už se to zvídáme. Užitečné věci. To by člověk čekal, že opláchnout se nebude tak hologram. Paragon. To jsou taky názvy. Vesifon, Xandria, Chirus, Ténios, Devos. No, krása. Pankrát, Servác a Bonifác. Měl jsem si trošku vybrat nějaké lepší oblečení, nepřijde mi, že by se to hodilo do tohoto místa, no. Jo, samozřejmě, jako v každém správném cechu dobrodruhů se musím zapsat do knihy. Někam. Já asi jsem. Herkulon. Počkat, to je... Můžu ho zabít? No, co tady mám dělat? Můžu se o to pokusit. Jo, tak tady nic. Nebo se mám tady popovídat s někým, co mám dělat? Jo, to jsou knihy, chápu. Tak jo. Já, Falkorone, jsem tady byl. The archives compile the histories of countless mortal worlds, as seen through the eyes of aspirants like yourself. Špehování, to porušuje moje osobní práva. Point. Pardon. Hey. Oh. I'm out of range. Co to je za krza? Můru tady tohle. Co těžký, to je. O, duha je se mnou. Co to je? Lucky Dust? Jo, samozřejmě, no. Oj, juh. The Vespers of Bastion are no ordinary instruments. Their voices bolster the spirit. Jo, chápu. And draw forth the lingering burdens of one's former life. Chápu. Lucky Dust. Tam nějaký pocit, že tady tohle je asi nějaký easter egg nebo něco toho charakteru. The future of Bastion is in our hands. Jo, bylo to hezký. Že by mě třeba nechali jim to vypovědět. No, konečně mám tu možnost. Archon's wisdom prevails. Kyrian, in service of the Maw? That cannot be. Let Clea do this. What is the meaning of this? They must have sensed that I enabled the greeter. I will handle this mortal. Why is this Nemesis unit active? We can ill afford this anima expenditure. Goodbye. Goodbye. Ascended one. This newcomer brings troubling news of Kyrian in the Maw. We must inform the Archon. A grim fate. But if the Arbiter judge them deserving of it, then the matter is not our concern. These were not prisoners, but willing servants. Surely this merits an audience. There is but one way to earn an audience with the Archon. To walk the path and prove worthy of ascension. State your purpose. Ano, hlavně, že Anduin tam jen tak nakráčel, jako by se nechumelilo. Yes, mortal.
Jo. Tak to jsem rád. Tak jo, no, tak se nedá. You know the path better than most, aspirant. Jak umím lítat, víte? Nemám takový hezký křídílka, ale lítat to umím. Tak jo, no, tak kam mám jít? Je to tady hezký, ty jo. Člověk neví, jestli to je skála nebo zeď, to co je přede mnou, co je před ním. Co ty kolose? Kam mám jít? Asi dál, no, ale tady jaksi ta cesta už není, no. Tak si to vezmu, tak to vezmeme tudy. Jo, dobrý, to už je cesta. I had nearly passed my final trial when the drought began. None have ascended since. A proč? Když už tady jsou. Tak je to pár, nevím, let možná jenom. How may I serve you? Taký zajímavý místo tady ještě. S ním promluvit, co mi řeknou. What knowledge do you bear? Nic zajímavého. Laestrid. Our realm must appear pristine to you. Words cannot express what was lost. Wait. Let me show you. Oh. Tak jak to tady vypadalo kdysi? We are in the midst of an unspeakable tragedy. Pardon. Come. We will seek out my soulbind, Pelagos, at Aspirin's Rest. Allow me to show you the way. To je Hellscream? Bych zrovna neřekl, že by ho sem poslali. To je zajímavé. Tak jo. Napřed si já všem musím vytěžit tu rudu, co se tady schovává. Tak. A to je hezký vrstě pírka, jako. Tráva tady. Tady se pak proletím, no. Tady bude spousta míst, kam bych se mohl podívat. A připomíná mi to hodně Argus, no, tady toto. Ten McAree. Kde pak se schovává. Ten se schovává. Tady, no. Vypadá ale trošku líp ta zóna, nechápu, proč to je takový placatý tady tohleto. Na té mapě, proč to není... Nevím, no, proč to není prostě... Aspoň trošku 3D, nebo pod tím nejsou třeba nějaký efekty, jakože... Že to levituje ve vzduchu, takhle to vypadá, kdyby to bylo obklopeno nějakým zvláštním oceánem. No ano, stane se. Tak jo, tak jsem se někam dostal. Pelagos will be eager to meet you. Jo, Pelagos. Ah, Reus. Archon guide you. No, výborně. Tak už mám jak se zvrátit zpátky do... Do Oribosu, kdybych chtěl. No, to je zajímavý, tento okolí. Walk with courage. Dobrá, no. Tak jo. Hezká schránka. Tady musí všechno levitovat taky. No, nikdo mě tady moc... neočekává. Kdo to je? Kdo to je hráč? Thank the Archon. Pelagos began the ritual without you. What? That fool. We have little time. You are a sign of the winds of change. Tak jo, no, tak tady máme konečně první úkoly. Pelagos may soon succumb to doubt and fear. Make haste. To jsou vzpomínky, no. Nikdy by mě nenapadlo, že budu zabíjet vzpomínky. Na druhou stranu jsem mluvec démonů. Pro mnoho lidí vzpomínky představují démony, takže... Je to něco, co také můžu zvolat. Jo, šlo na rezidiu. To si můžu nechat. Bych ho mohli používat jako měnu. Kamže Kyrieni.
nejsou zrovna spokojený tady. Jo, tady už nejsou zrovna příjemné vzpomínky, chápu. Tady jsou až moc silný. Jo. Co mě? So long as you remain determined, there can be no true defeat. Z toho to dělá Spirit Obelisk. Jo, aha, to je tohle. To nechci. Ale vypadá to zajímavě. Aspoň mám možnost si prohlídnout, jak to tady vypadá. Je ze mě prostě duše. Jak duše může lítat, ježiš. Zelená, to není příjemný. No, no, mám divnou duši, no. Aha. To je zajímavá věc, toto. Tak jo. Tady ty už nejsou tak slabý, no. Jsou celku silný, když na to dojde. Ale já jsem ještě nedostal vůbec žádnou třeba jako odměnu z úkolů nebo něco, co bych mohl použít, takže jako. Totálně se mnou děje to tež, co předtím. Třeba pomoct. No, dobrý. Já vím, no. Asi na to ještě nemám úplně úroveň, no. No, můžu se pokusit. Říkám, že proti těmhle těm už mi nepomáhají. Musíte tady koupit nějaký jídlo nebo něco? Tady máme hospodu. Až od úrovně 50. Kamže? To je diskriminace tady toto. Need sustenance? Bandages? A wet cloth? Please, take your time. Ale stačí, abych jednu z nich zabil a bude to, no. Což koukám, že by se mi možná mohlo podařit. Dobrý. Způsob, jak se léčit. Aha. To mi jako říká, kde je Pelagos, nebo jak to mám chápat? Tak. Asi jo, no. Se mi to tady naznačuje, kterým směrem se vydal Pelagos. A kde ho najdu? Ne, ale můžu mu pomoct možná. Oj. Teď jsem tam ale vážně spadnul. Co se to děje se mnou? Nemusíš se omlouvat, vzpomínko. Ale ty jo, nevím. Proč mi to říká, abych tam skočil? No, to mám udělat? Nemám? Nevím. Tak když už jsem tady, tak aspoň zabiju ještě tady tyhle dvě vzpomínky. Tak.
Podíváme se teda, co je to tady dole. Aha. Nemůžu. Zajímavé. Tak jo, takže tudy. To je zajímavé, jako kdyby se mi svítilo, ale... Těžko říct odkud. Jo, tam koukám stejně nic. Co to je? Co mě to tady volá? To není ani Pelagos. To je nejsem. Help me. Ah, Pelagos. Dobrý den. You are weak. Ascension will never be yours. No, no. Ach jo. You will do better next time. No jo, díky. Proč musí být tak silný, tyhle dobře? Tak to aspoň můžu projít tady, no. Tak znovu. Ascension will never be yours. Ani do vězení s nima nemůžu. No super, no. Tak si asi budu muset zase počkat. Tak fajn, teď už jsem na tom snad trošku lépe než předtím. No jo, takže. Pak je ještě potřeba zjistit, co z toho je moc silné na to, abych... Jo, jo, třeba tady tohle z toho. Věc. Toto si třeba můžu dovolit ho na sebe nechat sesát, protože to není zrovna to, co bych úplně potřeboval. I když koukám, že teď jsem trošku... Tak, výborně. Tak, všechno to bylo jenom otázka toho. Abych ho nenechal na sebe použít. I must not give in. Schopnosti. Greetings, my friend. Dobrý den. Oh, that was too close for comfort. Thank you. I feel much better now. Tak to vám, že už tady ani nebude nic, s čím bych musel bojovat. No. No dobré, no. Tak jo, musím odsud nějak zmizet. Jo, toto jsou ještě v pohodě. A ty plameny jsou hezký. Stejně má Vovko úplně úžasné efekty. Vždycky mělo. Tak to se natěšíme. Vypadá taky zajímavě.
Jsou prostě jakoby separátní stupnice v té schopnosti, což je asi jako lepší, no. Dává to smysl, pokud se ta hra má nějak vyvíjet. That was reckless, Pelagos. You would have fallen if not for that mortal. I thought I could succeed on my own, but I was wrong. No jo. Všim si z toho? Jsem smrtelník, he? Share your words of wisdom. No výborně. Vyšly nějaké epické věci. I serve not only Bastion, but all of the Shadowlands. Tak jo, Teonara. Pelagos and I will make our way over on foot. A i další úkol. Must we walk? I am fairly fatigued after my trial. It is an honor. Klystýr. Consider it part of your training, my friend. Dobrý den. Co je to tady ještě? I hope something I have will be of use. Ah, zajímavé. Glad to be of service. Co to vlastně mám dělat všechno? Jo, chápu. Má to zobák, má to rohy a zabiju to. Možná teda. No, to tancuje dokonce. Tak z toho nic moc nemám. Ty, že bych si vzal skinning ještě k tomu? We must all walk the path. Black Bell. Go in service. Zajímavé. Oj, kde pán pěkně tohle. Nějak umírám. To z nich nepadá. Dobrý, to udělám když tak jindy. Teď se podíváme, kam mě toto zavede. Co to je za věc? Něco jako gryfon, ale spíš kočka. Ne, nevím, co to je. Tak se proletíme. No, stejně mám tady jenom 30 fps, ale je to lepší, než jsem to měl předtím. Trošku jsem se to stáhnul před touto epizodou, tedy vykreslovací vzdálenost. Tak zase něco mezi Shadowmoonem, Suramarem, MacAreem a tak. Bohužel radujete se zbytečně. Teda, zatím asi. So the rumors were true. Come, let me look at you. How may I aid you? Forge light. When you are ready, approach the flame and follow the watcher's instructions. Věčný oheň, to se mi nelíbí. To mi to přišlo, že tady bude taky. Tak to jsem zvědav, co se jako ukáže z mého minulého života. Tak jak jsem byl v Draenoru. Tak schválně. Jo, to bylo všechno, chápu. Nebo to bude jenom vtán. Jo, je to vtán. Asi teda. Nevím přesně, co to vlastně je. Hezké. Tak jo, tak jo. Co to se jmenuje? Witness. Jo, tady jsem já, tady je můj duch. Zase to tež. The Scourge. To se nějak nepamatuju. Ale budíš. To by bylo ale hezký, kdyby se to ukazovalo podle toho, co ta postava udělala.
Tak. A naposled. To není nic, na co by člověk měl být hrdý. Ale horda si začala. I've seen so much in so little time. Did I not tell you? This one bears promise. No, no, já jsem hrdina Azeroth, víš, totiž. Já jsem byl u všeho, zažil jsem všechno, všechno jsem dokázal. A teď jsem tady. You have need of my hand? Sofie, nebo jak se jmenuje. O, oh, výborně. Hodí se mi to na něco? Asi jo. Tak jo, zase síka. And pride in your craft. Do you think they will truly be able to help us? That is up to them. First, let them see. Já jsem he, him, děkuji. Spak je tady. I welcome you. Trust the process. I am. As it must be. Tak schválně. Dobrý den. Vypadá hezky. Žiž. Nemá Eus. No jo, já to taky hodně nemám, no. To je fakt hodně silný. Tak jo. Co je zase cínká, sakra? Beast of Bastion, jakože to je nějaká jako specialita tady nahoře. Že mi to dá nějaké ocenění nebo něco? Asi, ale je to docela rušivý. Tam na jich bych se ještě mohl podívat, třeba tam na něco zajímavého. No jo, pořád. Did you make a list, Seeker? Have it? Yes. Time good. Is precious. I found you some help. Speak. I would hear you. How may I aid you? Tak jo, takže mám extrahovat animu ze všeho. A jo, tak jo. Akimus. Hezké, hezké. It is an honor. Clear skies. Jo, tady je. To jsou nějaký knížky nebo něco tady mám získat. What shall we learn from each other? May you succeed in your trials. Díky. Worlds beyond counting. Skválně, co mi to řekne. Jsem celku zvědav. Útr. Lord Ater se připojil s Azerothu, no, do Bastionu. A to byl asi jediný tím pádem? Nebo ten nejdůležitější? Co pak je tady? A, ah, chlast. Jo, to mi k ničemu koukám. To si se můžu dát, prostě. Tak, co dalšího mě tady můžu dát? No jo, foto tady cínka. Ikaran. Co po něm mám chtít? Tohleto. Hehehehe.
Hezky řečeno, no. To je zajímavé, jako filozofie, která nemá konec. Hello. Já to je špatný. Tohle to potřebuju. A, jistě. Už jsem viděl podobné věci. Jo, to mám bránit. Tak jo. Oh. I need to get closer. It's too far away. To je to, co to ohrožuje, jo. To je trošku silnější. Potvůrka tady tohleto. To je moc silná potvůrka tady toto. Co teď bude? Au. Ach jo. No jo. Ježiš, mám skočit dolů, že jo. A pořád to tady bojuje. No jo, tak ono to má úroveň 1. Co já mám úroveň 49 pořád ještě. Konečně, ty jo. Fuh. Nechápu, jak to, že mě to nezabilo. Tak. Dobrý, no. Tak co tady ještě máme najít? Aha. Želvička. Jo, tady si vykoupám koně. A to je hezký, když v tom takhle jsem, tak se mi to jako zvyšuje, jo. A dobrý. Někde tady je to, co hledám. Jo. It's too far away. Viscera. To je nějaká aplikace, ne? No výborně, jsem našel to, co jsem potřeboval. Se moc nerýmuje, bych řekl. Hezké, no. Tak, jo. You have need of my hands? My hammer is yours. Should you need it? Ne, no. I welcome you.
Trust the process. To je hezký tohle to místo. Jo, to jsou ty věci, co jsem našel, no. To je zajímavý, že se psalo, že se to nedá použít, jako že pozemní se tam nedají použít, ale přitom momentálně jsou všichni pozemní. Já tam už radši chodit nebudu. Tak jo, no, mám tady nasbírat nějaké věci a myslím, že tady ta epizoda už může skončit, takže děkuji za pozornost a příště nashledanou.